Ahoj, lidé dobří. Tak dlouho jsem přemýšlela a přemítala a zprava doleva a zleva doprava. Co udělám s tím nádherným uzeným bůčkem? No, a padlo to nejjednodušší rozhodnutí. Milej bůček takhle vezmu. Říkám vezmu. Tak, tady ho dám takhle do hrnce a budu ho vařit. Dlouho, pomalonku, pěkně si udělám uzenej ovar. A k tomu křen a hořčici a čerstvý chlebík. Tak, jdeme ho vařit, chudáka malého. Tak, a už se koupe. Za chvilku se začne vařit, už to probublává a pěkně si to chlapec užije. Ještě jsem tomu masu přidala rozvařit smaženou cibulku. Teda ale jak to tady teďko zavonilo. Úžasný. Chci, aby ta cibulka se vařila stejně dlouho s tím masem, aby se tam opravdu rozvařila. No. Protože zítra z toho vývaru uděláme uzenou polévku. Tady jsem si připravila kroupy a teď si je namočím, abych je měla připravené. Uvařit si je zítra na tu uzenou polévku. Tak, tady je náš nádherný uzený buček uvařený. Tak teď ho zbavím. Někdo to rád. Té kůže. Tu si dám na stranu a až vystydne, tak ji pověsím někam pro síkorky. A teď zkusíme zakrojit. Koukejte na něj. Koukejte na něj. To je ta cibulka, tu tam na stranu. Tady si dám ty dva ukrojené kousky. To udělat, abych vám tam nestínila. Já nejradši tuhletu pihatou hořtici. A křen, ten miluju. No, zatím takhle z boku. Nechce. No proto. Jeden rohlíček. Ten druhý dám na stranu. Aby nepřekážel. Tak, lidé dobří. To je jen pro silné jedince. Uzený buček. Pěkně uvařený. Pihatou hořticí, křenem a rohlíkem. Kdo chce, dá si třeba radši chleba
prostě zase si každý může udělat úpravu podle svého, co kdo rád. Tak lidé dobří, dobrou chuť, ještě tady chybí pivínko, no, pivínko nemám na ukázku, no, škoda. Tak ahoj.